Nacházíme se v Chomutově v lokalitě Horní Ves, konkrétně v ulici Jiráskova. Je to tak oblíbená čtvrť, že se tady příliš bytů neprodává a vy teď máte vzácnou příležitost si koupit byt 2KK o celkové velikosti 64 metrů čtverečních, protože právě přichází na trh. Nachází se v tomto domě, který je samozřejmě po revitalizaci, to znamená fasáda, zateplení, plastová okna, nový výtah, prostě to, co k revitalizaci patří. Sám byt je v původním stavu, majitelé v něm prožili celý život a vychovali v něm děti. Nicméně je čerstvě vybílen, stěny jsou naprosto v pořádku, ve všech oknech máme žaluzie, no a nejlepší na něm je určitě koupelna. Je vyzděná a má sprchový kout přes celou jeho šíři. K bytu náleží také lodžie a sklad v mezipatře. V dochozí vzdálenosti se nachází veškerá občanská vybavenost, ať už je to 12. základní škola Hejrovského, nebo obchodní centrum Jitřenka, Luna, anebo domeček, kde vaše děti můžou mít veškeré aktivity. No a můžete si vybrat, jestli dojdete do centra pohodlně bez auta, anebo jestli na druhou stranu, protože Bezručovo údolí je skutečně na pár kroků a vycházky se psem, nebo jenom tak pro svůj relax se přímo nabízí. Prohlídky budou organizovány formou prohlídkových dní a jejich termíny naleznete v inzerci. Nezmeškejte tuto perfektní příležitost koupit si byt v jedné z nejoblíbenějších lokalit Chomutova.